A teď už k tématům dnešní peněženky. Proč Česko patří mezi nejméně dostupné země pro koupy vlastního bydlení? Aktuálně jsme druzí za Slovenskem. Změní se to někdy? Jak jsou na tom ceny bytů? Zlevňují? Budou ještě padat? Kdy jít do vlastního? Počkat? Nebo jít do toho hned? A dává hypotéka vždy smysl? Nebo někdy není zas tak špatné zůstat v nájmu? Zeptáme se našich dnešních hostů, ekonoma Martina Slaného a také finančního poradce Jiřího Vrány. Začínáme. Oba hosté přímo s námi ve studiu v pořadu Co na to vaše peněženka. Martin Slaný, dobrý podvečer. Dobrý den. A vítáme také Jiřího Vránu. Hezký podvečer i vám. Hezký podvečer. Tak pánové, první téma je naprosto jasné, jak teď aktuálně vypadá realitní trh. Zlevňují nemovitosti, zejména ceny bytů, nebo nezlevňují? A jak vypadá výhled pro další měsíce? Bych řekl jednoduchá otázka, ale složitá odpověď. Rozumím. Protože přeci jenom nemovitosti není zboží jako jakékoliv jiné. Je to, bych řekl, velmi specifické zboží. Je to v mnoha ohledech aktivum. Není to, ekonom by řekl, homogenní zboží. To není jako, když si koupíte Coca-Colu, která vypadá ta plechovka stejně v Třinci, stejně jako tady v Praze na Rudovce. Čili důležité je se podívat na to, jaké ceny bytů a jakých bytů. Ono, bohužel tohle všechno nám způsobuje, že řekněme nějaké to jedno číslo, po kterém toužíme a které nám řekne vše o tom, co se na tom trhu děje, tak je právě touto heterogeností toho trhu jako velmi, velmi zkreslené. Takže dnes, když se podíváme, tak řekněme klesají ceny starších bytů, primárně panelových bytů a cihlových. Naopak třeba co se týče nových bytů, nových realitních projektů, tak tam bych řekl, že se ten pokles zastavil. Tam spíš jsme sledovali v posledním období spíš stagnaci než nějaký pokles. A výhledově, jak to bude vypadat v těch dalších měsících? My jsme si ukazovali na našem grafu, že ten zájem o hypotéky po tom velmi hubeném roce 2022 je mnohem vyšší, takže to by s cenami zase mohlo něco udělat. Tak bezesporu jsou to faktory poptávkové a nabídkové. Ty poptávkové byly v mnoha ohledech utlumeny, řekněme, těmi vysokými úrokovými sazbami a tou obtížností dosáhnuty na tu hypotéku. Nejenom úrokové sazby, ale i ta dodatečná opatření centrální banky, ty takzvané LTV, DTI, DSTI, čili jak velký úvěr si můžete vzít ceně nemovitostí, nebo jak můžete moc být zadlužení ve vztahu ke svým příjmům. To byl další výrazný prvek, který znepřístupnil hypoteční úvěry a které opravdu v tom posledním období se dostaly na historická dna. Na druhou stranu byla zde řada lidí i z toho covidového období, kdy výrazně zrostly úspory, kteří si dokázali našetřit a kteří si dokázali koupit prostředky za vlastní bydlení. A druhý faktor, který je také významný v tom českém prostředí, je, jestli si kupujete byt pro vlastní potřebu a vlastní bydlení, anebo jako investiční byt. Řekl bych, že tu investiční poptávku těmi úrokovými sazbami omezíte výrazně. To, co se týče toho vlastního bydlení, tak možná kolega mě pak doplní, ale spíš tam to bude ten efekt, pokud ten člověk, řekněme, dosáhne na danou hypotéku a je rozhodnutý si pořídit vlastní bydlení, tak v úvozovkách do toho jde. Nechci říct, že bez ohledu na výši úrokové sazby, ale spíš to rozhodnutí bude, jestli je schopen ze svého příjmu tu splátku hypoteční platit a nebo ne. Děkuji. Pane Vráno, jak je to u vašich klientů? Rozjeli se v posledních měsících po těch hubených měsících? Je zvýšený zájem o hypotéky? Ano, musím odpovědět, že ano, jelikož zaznamenáváme, vy jste nejprve říkal, že se jako zvýšil zájem o to bydlení, o té hypotéky. Já bych řekl, že ten zájem byl pořád stejný. My nevnímáme o tom, že by jako mladá generace nebo i střední generace se najednou řekla, hele, my nechceme bydlet. Ten zájem byl stále. Když bychom se mohli podívat na čísla, tak já bych nejdřív jako šel trošku do historie odhled těch nemovitostí. Když jsme měli rok 2013, kdy byla vysoká nezaměstnanost, tak vlastně lidé prodávali svoje nemovitosti. Takže my jsme byli zhruba na nějakých 200 tisících kusů nabídka. Mm-hmm. A dneska jsme, řekněme o tohle, budeme to brát jako výchozích 100%, tak jsme někde kolem 40%. Když se podíváme na největší realitní servery, tak jsme 20 tisíc bytů zhruba, 20 tisíc bytů, sotva 8 tisíc pozemků k nabídce. Takže to znamená to, že to samozřejmě tu cenu budoucnu bude šponovat. To vlastní bydlení potom stále touží lidé, protože nedávno jsme byli svědky takového průzkumu, který měl opravdu, bylo to z Akademie věd, kde se ptali mladých lidí, hlavně mladší generace, a 97% respondentů odpovědělo, že stále chtějí vlastní bydlení.
to je takové jako paradigma toho, že vlastně my jim dáváme ty schémata. Rodiče dávají naše schéma, musíš vlastnit, protože já vnímám, že ty mladí lidé nebo dneska celkově česká kultura, že nevlastníš byt, si neúspěšný. Takže ano, vnímáme to. Lidi stále volají a ptají se, ježiš, viděli jsme nějaký hezký baráček, můžeme si ho dovolit, a teď my samozřejmě jako finanční poradci sedneme k tomu, podíváme se na to a řekneme, ale jako ano, ale v výsledku vám cash flow zabere, veškeré rodinné cash flow vám zabere splátka nemovitosti, stojí vám to za to? Takže samozřejmě ještě čekají. A s tím je právě spojená akumulace poptávky. Protože řekněme, že ty zájemci, co chtějí bydlet, ty mladí lidé, stojí na takové pomyslné startovní čáře a čekají, co se bude dít příští rok se sazbami. K čemu už asi jako dneska ještě dojdeme. Děkuji za ten průzkum. Pane Slaný, co vy říkáte na to, dalo by se říci už DNA českých, možná i československých občanů, tu touhu něco vlastnit? Protože na západě to není až tak úplně běžné, protože tam v nájmu žije spousta lidí. Tak vždy ten trh je dobré analyzovat ze strany poptávky, nabídky a pak řekněme nějaké krátkodobé faktory, které můžou být cyklické, třeba jako jsou úrokové sazby. A pak jsou nějaké dlouhodobé faktory a ty bezesporu jsou, jak řekněme, nějaké sociokulturní, historické, tak ekonomické. A s těmi, řekněme, kulturními, sociokulturními, tak bezesporu je, jak tady zmiňujete, že prostě Češi mají rádi nemovitosti a mají oblibu v nemovitostech. A nejenom co se týče nějakého vlastnického bydlení, ale řekněme, nemovitost jako podkladové aktivum pro investování je velmi populární. A na druhé straně ta čísla, která jste tady uváděli v té úvodní reportáži, 20% zhruba je podíl nájemního bydlení a řekněme na západě od nás je to přesně opačný poměr, tak je také velmi zkreslený nějakými historickými souvislostmi tím, že za minulého režimu drtivá většina vlastně bytové výstavby v panelových domech tak byla buď družstevní anebo státní a po roce 89 došlo k masivní privatizaci tohoto bytového fondu, což samozřejmě z každého nebo z velké části populace udělalo na jednou vlastníky. Takže ono ten poměr je vlastně zkreslený, řekněme, v celé východní Evropě touto nějakou historickou konotací. A pak jsou to samozřejmě faktory, ta velká poptávka po vlastnickém bydlení je způsobena i nějakými demografickými faktory, řekněme, tím, jaká je infrastruktura v dané zemi. To všechno jsou věci, které ovlivňují i tu poptávku. A na druhé straně je tady nabídka a nabídkové faktory a v tom bohužel spatříme mezi, řekněme, nejhorší země. Prostě je to absolutní selhání politické reprezentace, nejenom té centrální, ale i, řekněme, jednotlivých municipalit, které způsobují prostě, že u nás bytová výstavba je velmi obtížná, je velmi pomalá, což nejenom, že způsobuje, že těch nových bytů je málo, ale že jsou také drahé, protože čas jsou peníze a to všechno, ta délka té bytové výstavby, tak samozřejmě prodražuje byty, protože to zvyšuje finanční náklady developerům. Pane Vráno, mám dva typy klientů pro vás. Ten první klient vám zavolá a řekne, chceme bydlet ve vlastním. Máme něco naspořeno, tak doporučil byste jít do hypotéky hned teď, na nic nečekat, prostě pustit se do toho po hlavě. Opět jednoduchá otázka, barevnější odpověď, není to úplně černobílé. Samozřejmě vlastní prostředky, když řekneme, kolik jich máme, máme jich 10%, máme jich 20%. Máme 20%, skvěle. V tuhle tu chvíli, když se podíváme na ten vývoj trhu, pojďme se na to podívat blíž. Takže nám se teď krásně děje, že už nám začíná se oteplovat ten hypoteční trh, zvyšuje se ten zájem. Jak říkal i kolega, tak v některých městech už začíná dokonce i cena bytů stoupat. Takže všechno ukazuje k tomu správnému rozhodnutí. Chceš-li bydlet a neřešíš spekulaci, neřešíš investici, tak teď je ta správná chvíle. Opravdu ano. Samozřejmě, co do toho v uvozovkách hází takové, když to řeknu jednoduše vidle, je to, že co nás čeká příští rok. Protože je mnoho faktorů, co to ovlivňuje. První faktor, inflace. Bude opravdu 2,5, samozřejmě, když nám skončí stropování energií, to už zahybe s inflací až 2 až 3% dolů. A druhá věc je, že aktuálně probíhá v politice, řekněme, druhé čtení zákona, UVN, účelně vynaložené náklady. Protože na to všichni čekáme, celé industrie hypotečních úvěrů, na to čekáme, co teda nakonec bude. Jestli to budou 2% nebo procento, to znamená, jenom abych přiblížil, že když odcházíte z hypotečního úvěru mimo fixaci, tak kolik vás to bude stát? Řekněme ten náklad, který musíte zaplatit bance. Protože to taky dneska je to pár stovek. Kolik je to vlastně? Dneska je to od 700 korun až do 1000 korun, protože zatím je to takové doporučení od České národní banky, která doporučuje, že to je pouze administrativní náklad, to znamená, že někdo si v bance sedne počítači, vytvoří vyčíslení a samozřejmě další náklad. A nově by to tedy mohla být v uvozovkách, my tady rádi používáme ty příměry, vy jste řekl hodil vidle, tak já řeknu, ano. Mohla by to být raketa, kolikáž? Raketa. Jedná se o tom, že
Bylo to původní návrh, byly 2%. Ten výpočet je ještě složitější. Tam se totiž jedná o novou úrokovou sazbu, ano, nějakou průměrnou úrokovou sazbu a podle toho se buď, ale maximálně jako 2% z té částky, které chce zaplatit. Ale teď opět zase opozice přišla k tomu, hele, to je moc, pojďme tam dát 1%. Jo, protože co to ještě způsobuje, to, že vlastně banky v té cenotvorbě těch úrokových sazeb, tak už radši započítávají trošku, počítají s tím, že bude možná úroková turistika, ano, takže už ten náklad počítají rovnou dopředu, protože všude v zahraničí je absolutně normální a funguje to, že řekněme ten náklad, vezmeme Německo, vezmeme Británii od 3 do 7% a ten trh absolutně funguje. Jsme zvyklí mít fixované zdroje elektriky, jsme mít fixovaný operátory, telefony a najednou tady máme fixaci bance, která vlastně, že můžu kdykoliv odejít, tak je to takové jako hodně spekulativní, hodně se dohadují, obrovské lobby bank tlačí na to, aby se to schválilo aspoň na ty 2%. Ať se tedy vrátím k té původní otázce, pro vlastní potřebu, vlastní bydlení, vy byste do toho šel, pokud ano, má klient naspořeno, má předschváleno, na jak dlouho byste tedy fixoval? Na krátkou dobu. Fixovali na krátkou dobu. A ono, když se podíváme na trh, tak poslední 3 měsíce nám data ukazují, a výborný data, krásně se můžete podívat, Česká bankovní asociace, že začíná být zájem o 3leté fixace. Je to z toho důvodu, že trh očekává, co se bude dít, co přijde s inflací, co bude UVN, účelně vyložené náklady, co se bude dít s energiemi. Teď jsme měli svědky víkend Izrael, takže to taky možná zahýbe s energetickým trhem. Takže z toho důvodu bych já volil 3letou fixaci a navíc ty 3leté fixace se zlevňují. Vidíme, můžeme se na to dívat, že zlevňují, takže bych doporučil, aby jsme mohli vyčkávat a ta hypotéka byla flexibilnější. Kam půjdou úroky u hypoték, to je velká alchymie. Minulý týden jsme se na to ptali i hlavního ekonoma Trinity Bank Lukáše Kovandy. Podle názoru trhu, tedy různých analytiků, našich i zahraničních, skutečně ta inflace v příštím roce by měla dramaticky klesnout. To znamená, jestliže dneska jsme kolem, nebo v letošním roce 10-11%, tak ale za období od letošního ledna do letošního září, tak ty ceny vzrostly pouze asi o 1,3%. To znamená, my v podstatě jsme pod inflačním cílem České národní banky. Tam samozřejmě bude hodně důležité, jak se ty ceny vyvinou v lednu, protože ten měsíc zde dochází z roku na rok k přeceňování, ke změnám ceníku a tak dále. Ale podle mě 80% pravděpodobnost je taková, že se to bude vyvíjet tak, že ty sazby citelně poklesnou, třeba z těch 7 na 4% v příštím roce. A zhruba 20% pravděpodobnost je ta, že nás inflace znova překvapí tím, jak oživí. A Česká národní banka si nebude moci dovolit ty sazby až zas tak snížit. 4% příští rok. Souhlasí pan Slaný s tímhletím výhledem? A pokud se bavíme o té základní úrokové sazbě centrální banky, tak myslím, že Lukáš je v tomhle trošku optimistický. Já úplně tak optimistický nejsem. Já si myslím, že za to snížení úrokových sazeb přece jenom bude později, možná ještě než si myslíme. Protože ono není důležité ani tak, kdy ta inflace klesne ke 2%, ale zda tam nějak stabilně zůstane. Já se bohužel obávám, že ten pokles těm 2% opravdu může být velmi rychlý, ale že pak dojde k nějakému, řekněme, ustálení inflace na nějakých hodnotách 3-4%. A to bude znemožňovat, aby ty úrokové sazby klesly nějak výrazně rychleji. Stačí se podívat také, co se děje na trhu práce. Prostě česká ekonomika je někde na prahu recese. To či ono čtvrtletí na trhu práce se nestalo de facto vůbec nic. V příštím roce patrně porostou významně mzdové tlaky do inflace. Uvidíme, jak budou probíhat mzdová vyjednávání právě teď na podzim a s koncem roku, zejména u těch velkých firem, které jsou jakýmsi benchmarkem, dávají nějakou informaci tomu celému trhu. A na druhé straně je zde samozřejmě velmi proinflační hospodářská politika vlády, byť se snaží dělat nejrůznější balíčky, ale bohužel to nestačí a ty deficity jsou proinflační. Takže já úplně v tomto optimistický nejsem a myslím si, že ta úroková sazba někdy v příštím roce bude někde kolem 5%. Ke 4% by se možná mohla podívat úroková sazba z hypotečních úvěrů, protože přeci jenom za a ty úrokové sazby jsou níže, než jak je reposazba. Je to
produkt, který je relativně velmi konkurenční, co se týče bankovního trhu. A také bude velmi záviset na tom, jak se budou vyvíjet výnosy státních dluhopisů, protože to je zrovna něco, s čím ten hypoteční úvěr, respektive ta hypoteční sazba velmi úzce koreluje za standardních ekonomických podmínek, protože pro tu banku je to právě ten produkt, se kterým může porovnávat, jestli vám půjčí na 3 roky na nové bydlení, anebo jestli raději si koupí 3 lety státní dluhopis. Takže tam bude velmi záviset také právě i na té konzolidaci státního rozpočtu a to, jak bude se vyvíjet, řekněme, ta riziková prémie, riziková přirážka u státních dluhopisů. Pane Vráno, kdybychom se tady potkali ode dneška za rok, tak kdybyste si měl tipnout, kde bude průměrná úroková sazba u hypotéky? Jste optimistou? Jsem optimistou. Ano. Jsem optimistou byl. A ta moje predikce, nebo ta naše predikce, já to vnímám takto. Budeme, řekněme, pojďme na tu retoriku roku 2024, kdy vnímám to, že určitě se podíváme u některých klientů, bonitnějších klientů, klientů, který si vemou ještě například další produkt od banky, takže pojištění, takže budou nižší sazbu, že se podíváme na 4,99. Budeme se teda pohybovat kolem 5, konec roku bych řekl 4 a něco. Nechci tady říkat desetinná čísla, jestli 4,6 nebo 4,7. A 2025 až tak vnímám, že už jsme mohli vidět číslo 3. Ale každopádně neuvidíme, si myslím, to by, nevím, co by se muselo stát, aby jsme viděli 1,69 nebo 2. Což děkuju zároveň i média už jako zprostředkovali lidem, že opravdu už nebudou čekat, že to bude po 2%, a proto se i vlastně začíná rozhýbávat ten realitní trh z tohohle domu. Takže to je moje prognóza. Pane Slaný, hypotéka po 2%, tak jak jsme ji zažívali kolem těch let 2020, 2000, ještě stát roku 2021, to už je mission impossible. Tak nechci říct, že se toho nedožijeme, protože měli jsme tady před pár lety období, kdy nejenom v ekonomické obci, v té ekonomické realitě, tak se řešilo, co s nulovou inflací, ne-li deflací, a najednou máme úplně situaci obrácenou. Takže to jenom ukazuje tu obrovskou dynamiku, která ve světě a v ekonomice je, ale bezesporu na nadcházející léta něco takového je nemožné. Takže mít úrokovou sazbu z hypoték po 2%, respektive tehdy reálná úroková sazba z hypotečního úvěru de facto byla nulová, respektive záporná, to myslím, že je na dlouhá léta bridge. Mluvili jsme o klientovi 1, který chce bydlení pro vlastní potřebu. Jdeme na klienta číslo 2. V uvozovkách chce byt na kšeft. Tomu byste doporučil nakoupit okamžitě nebo vyčkat? A na co? No, to je zajímavé téma. Ten segment investorů je celkově zajímavý. A to z toho důvodu, že dneska máme alternativní finanční nástroje, kde vlastně můžete mít mnohem větší výnos, stabilní výnos, ať to jsou realitní fondy, ať je to aktuálně třeba depozitní fond, kde můžou vaše peníze skončit vlastně víceméně v České národní bance, 6,8 čistého, to je zajímavé zhodnocení, takže investoři vyčkávají, samozřejmě ti, kteří mají větší prostředky a jsou takový ty starší typ investorů, 50 let a plus, tak jak ty říkají, to je cihla, já chci investovat pouze do cihly, ne do žádných papírů, protože trhem rezonuje jedno slovo, a to je cash is king, dle mého. Protože pokud zvolím tu alternativu, ať jsou to realitní fondy nebo jiné fondy, mám jsem připravený na hotovost, protože když se podíváme do zahraničí a podíváme se třeba do Ameriky, kde velký světový investiční hráči začínají jakoby schraňovat hotovost. Takže jsou na něco připraveni, protože tihletí investoři si počkají, třeba vzroste nezaměstnanost, nebo až bude větší nabídka bytů. Takže za mě jako moc investorů teď neuvažuje o tom, že by ještě na hypoteční úvěr investovali do nemovitostí, protože ty jiné nástroje jsou mnohem výnosnější. Pokud developer, viděl jsem pár billboardů, nabízí takzvaně dotovanou hypotéku na nějaký čas, potom byste skočil. Viděl jsem číslo 2,99. To se viděl zde Praze asi na Brně. Ono otázka je nabídka a jak je to potom doopravdy uvnitř, protože mají ty developeri mají určitá svá pravidla, to by možná kolega mám k tomu mohl říct víc, takže bývá to zajímavá alternativa, protože ten developer díky tomu, že se trošku, řekněme, no otázka Praze zastavil ten realitní trh, tak musí nějakým způsobem ty budoucí vlastníky motivovat. Pane Slaný, pokud vyjednávám o novém bytě, tak respektive o koupi bytu, tak asi je to jednodušší u bytu staršího. Nebo je už teď i prostor vyjednávat s developerem, nebo prostě developer s tou cenou nemůže couvat a v podstatě raději třeba nabídne nějaký bonus v podobě poukazu na kuchyň nebo právě tu dotovanou hypotéku. Tak jsou z pohledu developerů bych řekl, že jsou dva případy. Jednak jsou byty, které už jsou na tom trhu, anebo pokud už ten bytový dům je rozestavěný, tak prostě už ho nemůžete zastavit. Už ho musíte dokončit a dovézt ho do toho finálního stavu na trh.
Tam bezesporu teď bych řekl v posledním době byla situace a byl prostor, kdy jste mohli vyjednávat, kde opravdu ty nabídkové ceny a ty skutečné tak se výrazně lišily. A možná, že ani ne tou cenou v té smlouvě, ale třeba tím, že ten developer dodal vám ještě kuchyňskou linku nebo ještě vám přidal k tomu nějaké navíc parkovací stání a tím de facto vlastně tu nemovitost zlevnil. To byl jeden způsob. Druhý způsob, ale to chování je, že pokud ještě ta stavba toho bytového domu nezačala, tak bezesporu se pro mnoho developerů oplatilo vyčkat na lepší situaci na trhu, což také můžeme vidět i na těch agregátních datech, protože když se podíváme na data za první tři čtvrtletí letošního roku o bytové výstavbě, tak vzrostl počet dokončených bytů, ale počet zahájených bytů se výrazně propadl zhruba o pětinu, což jenom ukazuje, že prostě developeři raději počkají a právě na období nižších úrokových sazeb, protože vyšší úrokové sazby zdražují financování developerských projektů a samozřejmě omezují poptávku, protože velká část té poptávky tak přichází z toho hypotečního trhu. Čili jak jsme tady začali tu debatu na začátku, že ty vysoké úrokové sazby odložily část potřeby, ta touha vlastnit, ta neskončila. Pouze ty ekonomické impulzy teď znemožnily, abyste si ten vlastní byt mohli koupit, tak ale také na to reagovali právě developeři, takže máme zde také odloženou nabídku. A to vlastně způsobilo, proč ceny nemovitostí, zejména těch novostaveb, vlastně nějak zásadně neklesaly. A v úvozovkách pro toho developera se, pokud to finančně unese, vyplatí si vysedět tu dobu a počkat na lepší ekonomickou situaci. Čili i z mého pohledu vlastně nějaký předpoklad, že by v následujících letech nějak ceny nemovitostí výrazně klesaly, zejména novostavbě, myslím, že vůbec nepřichází v úvahu. A také to souvisí i s druhou částí trhu, protože my se tady bavíme o vlastnickém bydlení, ale jsou tady také nájmy, ano, které v posledních kvartálech tak výrazně rostly. Nicméně zase, když se na ně podíváme v tom dlouhodobém, z toho dlouhodobého hlediska, tak rostly, ale pomalejším tempem, než jak rostly příjmy. Čili tam, kde se rozcházely nůžky, zejména v posledních 3-4 letech, tak byly rozdíl mezi příjmy a cenami nemovitostí, ale nikoliv mezi příjmy a nájmy. Takže zase debata, řekněme, o nedostupnosti bydlení, ono jakého bydlení, vlastnického bydlení, pořízení si toho vlastního bytu. To neznamená, že máme dnes miliony občanů, kteří nemají kde bydlet. O bytech se bavíme už pár minut. Domy jsme ještě nezmínili. Tam ta situace se rozjíždí pomaleji, nebo i tam už se blízká na lepší časy? No, pokud se podíváme na index cen nemovitostí, takže teď jsme aktuálně 5,94 milionů průměrně na jeden rodinný dům. Republika. Praha 17 milionů. Tam je to jako velký rozdíl. Takže i rodinné domy, ano, vidíme trošku second-handové nemovitosti, to znamená starší domy, protože lidi hodně začali slyšet na oprav si dům po babičce a ono to většinou bývá oprav si dům po babičce babičky. Mm-hmm. To jsou ty nemovitosti. A teď ještě do toho vlastně přichází to, že budeme jednou tlačeni Evropské unii Green Dealem tím, že tyhle ty staré domy, ty second-handové nemovitosti, které opravdu zaznamenaly nižší cenu, takové jako příměstí, malá města do 5000, vesnice, jo, tak tam vlastně ty vlastníci budou tlačeni na to, že budou muset do té nemovitosti zainvestovat z toho důvodu, aby to dostali na štítek D, to znamená nějaký zhruba 190 kW, jo, propustnost K. Takže tam budou zase další investice, což zase lidi budou se na to muset půjčovat. A to už zase další otázka, takže teď už vláda dokonce už schválila, nebo neschválila, vydala memorandum, že přestavební spořitelny tyhle dotace bude nějakým způsobem distribuovat k lidem. Takže to je další věc, která bude ovlivňovat, že jestli lidi zváží mít koupit ten starší dům, a nebo radši novou stavbu. A druhá věc je ještě výstavba rodinných domů. Protože jsme zaznamenali na trhu, že v té době navyšování inflace, zvyšování stavebního materiálu, stavební materiál nebyl, čekalo se na práci, tak někteří lidé prodávali rozestavěné nemovitosti, neboť už díky opatřením České národní banky a nebo díky svému cash flow a zdražování si nemohli dovolit vzít další hypotéku na to, aby to dostavili, takže i tyhle ty domy bývají navíc. Poslední otázka na vás oba pánové, prosím stručnější odpovědi, když ne tedy do cihly, když by se ten člověk, který by si vzal hypotéku, prakticky vydal ze všech svých příjmů, neměl by nějakou rezervu, kam to tedy dát, když mám naspořenou nějakou korunku teď ideálně. Banky si předhánějí ve spořících účtech, je to nějakých až 6%. Tady ty úrokové sazby u spořících účtů budou klesat, podle vás?
Bezesporu budou klesat, jak se bude blížit ten očekávaný pokles ze strany centrální banky, ale já si myslím, že odpověď dává už trh, protože když se podíváme, kam směřovaly úspory domácností, řekněme před 5 lety a kam směřují nyní, tak jsou 3 složky, které relativně narostly. A to jsou terminované účty, to jsou fondy, podílové fondy, které v tom českém prostředí jsou zejména tím podkladovým aktivem, jsou nemovitosti, a třetí jsou akciové tituly, čili to jsou něco, co najednou rozhýbalo v úvozovkách Čechy přemýšlet nad tím, nejenom nechat ležet peníze na tom běžném účtu, ale začít nějak investovat. Vaše doplnění. Já musím souhlasit, ale vidím to tak, že česká kultura, když řeknete slovo spořit, tak si představují stavební spořitelna, česká spořitelna, účet, jo, bankovní nástroje. A řeknete investovat, tak je to něco jako sprostého. Ale vidíme na těch číslech, že opravdu už i ty nejkonzervativnější Češi už začínají volit cestu například realitních fondů, ale i akciové tituly. Záleží to opravdu na každém, jak silně zvládne emoce, pokud jsou v akciovém trhu nějaké výkyvy. Jo. Takže to jsou ty alternativy. Terminované vklady, spořící účty, kde stále je to ale menší výkon než například depozitní fondy, kde vlastně chytrým trikem můžete peníze mít víceméně v České národní bance a zhodnocovat třeba 6,8% například. Pánové, já moc děkuji, že jste byli hosty pořadu Co na to vaše peněženka. Těším se na příště. Díky moc. Děkujeme za pozvání.